A to je tam, kde jsem to přišel. Oh, he's real life gangsta. Ty se zase, že mě necháš, ty se tam. Že bude real life gangsta. Ježišmarja, kam jeho tak šestka vnitřovám, že jste stejně přežil. Ječík, já ti je budu označovat. No to. Mám kýla! Mám poregrip na pečenek. Nesmíš to? Je, tam jich je opět plno. No to je sice fajn, ale já nepostavím tu zónu, už to nechci. Jabadabadabadaba, tuto tabadabadabada. Kom. Tak já budu tady. Akion. Doufám, že to máš nahrát. Všechno mám nahrát. Okay. Mám tam jít? Jo, pojďme. Pojďme. Uuuuuh! He's a real life gangster! Dívej na to, lamčí kýlí! He's a real life gangster, okay? He's a real life Ramka. Hey, no. Hey, doufám, že jsi US, protože mám nejlepší. Co máš nejlepší? Nejlepší věc na světě. Nějakou gangsterskou? Jo. To byla rychlost, vidíš? Už to vidíš? Jo, už to vidím, čekej. Cože? Já jsem u Rusáku, víš, najednou. Tak to si real life gangsta. He's a real life gangster, okay? Můžu to jsem já. Ty? Jo. Má vehicle destroyed, volty. Čekaj, už jdu k tobě, bacha, jsou tam dva u toho boutu, jo? Má, tři k tobě jdou! Tak oni k tobě jdou tři. Ne! He's a real life gangsta. Počkej, já loď se ženu. Dobré, odlakej, já si tu loď vezmu. Ne, já tu loď potřebuju! Nepotřebuješ. Ona bouchla, že jsi se rád, jdu? Ne! Já jsem dál, jako teďko čekej. Já jsem teďko na háčku pěšky. Co ty brad, dělal jsem se stíhačce? Čau, Vanza. Dobrý, nestřelej po mě. Jsi to ty, jo? He's a real life gangster. Jsi to ty, jo? Vaka! Kurva! Kamo, to je těch tvojí úplně hodně. Aaaa! Ježiš, to si ty jsou. To jsi úplně lekot, tak já jsem na té mapě viděl miliony těch kutů. Jsi kokot. Ale klíčkuju, nemůžeš mě to... Jo, vidím tě na mapě aspoň. Oh, Pekong. Počkej, už jdu k tobě. Aha, ty jsi mrtvý. Protože jsi zase jakýsi jingling mě zastřelil, co je no lifer sniper. Lifer sniper. No, he's a real life gangster. A co mám střílí? Já vás dirbu, já jdu pryč. Co jsi to udělal? Tere. He's a real life gangster, okay?